lidi! Tak mám pro vás takovej lučišnický speciál za 72 zhlédnutí u jednoho videa. Já vím, že to asi není nějak extra moc, ale pro mě je to další taková překonaná hranice pomyslná. Jsem moc rád, že vás ty moje videa baví. A teda takový lučišnický speciál, má tady luk, šípy, jak vidíte, takový trošku po domácku vyrobený, ale si myslím, že by to mohlo stačit, taky v tom nejsem nějak extra mistr. A mám tady taky dneska takového speciálního hosta, kterým je můj brácha. Čau. Který se podílel na natáčení mnoha mých videí. A já si myslím, že můžeme jít na to. První šíp. Cílem je trefit toho našeho panáka do hlavy. Takže... Aha, já to dám na opačnou stranu. Tak. Jdeme na to. Pro boha. No tak dobře, máme tři šípy. Ještě. Tak aspoň jeden by tam mohl vyznout, ne? Sakryš. No neumím. Epic Archer! Pokud vím, tak hlava je nahoře. A tráva je zelená, pane mou. Teď bych ji mohl sejmout. Těsně vedle. Probůh. Do čtvrtice všeho dobrého. Teď nevím, jestli se říká do třetice. To je jedno. Já mám takový ten britský poklak, jak vždycky dělal Robin Hood. Jisté věci se Robin Hoodovi nestávají. No, ale já doufám, že vás tady to video pobavilo. Nepomeňte dát like, odběr, komentář. Nebo sdílejte a já se poroučím. Nazdar.